Ahoj, Drolská Haniková a já vás zdravím z Bit for Ocean Gallery. Novinky, tak já jsem začala teďka trošku zkoušet úplně jiná média, jako jsou akvarelové barvy, více akrylu a hodně olejové lazury, teda potom do toho, ale až na vrch. No a taky mě začaly bavit koláže, jo, takže prostě si takhle hraju koláže a ty akvarelové a akrylové barvy. No tak za chvilku je vernisáž v malé výstavní síni v Mánesu a organizuje to Believe Dreams. Je to skupinová výstava a já jsem strašně ráda, že jsem součástí, protože být vlastně v Mánesu, i když malé výstavní síň, tak je to prostě super. Mám tam 2 obrazy a výstava potrvá do 29. A pak budu v Jindřišské věži, to je taky skvělý, tam budu září, říjen, listopad, tam bude vernisáž 10.9. A tam vlastně budu mít celou Jindřišskou věž, tam se mi vejde asi 30 obrazů, což je taky úplně skvělý. No a pak samozřejmě, pokud budete chtít, tak mě můžete kdykoliv zavolat nebo napsat e-mail. Já mám stálou expozici v pasáži českého designu a v Koruně Palác. A v pasáži českého designu se můžeme sejít, tam si dát kavčov, art and coffee a můžeme se pobavit, o čem budete chtít. No, tak to je asi takhle.